Dámy a pánové, naším dalším hostem je Erik Lorenz. Pan Erik Lorenz je dnes barmanem extra, barmanem jistý extra třídy, pracující v hotelu Savoy v Londýně. Řekl jsem to dobře? Dobrá informace. Dobrá informace. Londýně, jak se teda Savoy v Londýně, možná tady máme nějaký fotky k tomu. To je jaksi extravagantní hotel, že jo, tady ho uvidíme s ohromnou tradicí. 125 rokov. 125 let. Já jsem se tak orientačně mrknul, že dvoulůžák je tam asi 1200 euro. To bylo asi vedle, se mi zdá. Jo. Ale tam chodí i Charles a královna na návštěvu, ne? Tak aj královny, hej, tam chodí už několik rokov. Takže no a oni tam chodí jednou ročně, jako? Tak který jim zachutí? Když se jim zachce. A vy dostanete nějaká víza v hotelu? Samozřejmě, jo. Samozřejmě. A tam je nějaký asi předpis, co se bude dít, ne? Když... Určitě, tak oni mají ten protokol, který my dopredu víme a máme ty ranné meetingy ráno 11. Tak tam si probereme každého hosta, který k nám přijde, jaké mají požiadavky. Keď už byli naposledy u nás, jak se postěžovali, co se jim nepáčilo, co třeba napravit. A... Že třeba chce méně citrónu, Charles? Přesně tak, méně citrónu, alebo ten čaj byl strašně silný, třeba ho minule, jo. No naposledy. Čili ten barman už tam nedělá, nebo tak ten dovařil ten čaj. Ten ještě stále se učí, jak se ten čaj varí. A prosím vás, jak vám se to povedlo, že jste se stal takovouhle hvězdou barmanskou? No tak já jsem se jednoho dňa rozhodl, že chcem být ten barman, hej, tak mama hneď si povedala, že barman, však na Slovensku tu není žádný bar, koktelový bar, čo to chceš robiť, ale tak otec se postavil na tu moju stranu a ten si povedal, že chod do toho a chod do světa a nauč se to, tak jsem se vybral do tej Prahy. No to jsi začal dobře. No tam jsem to začal, no. Takže tam to je základ. Tam jsem to odkukal. Tam jsem to odkukal. A šel jsem to šířit po světě. A potom jsem se musel ještě naučit tu angličtinu. Ano. Takže to jste jel do Anglie. Tak jsem se vybral, hovorím, to mi to ještě chýba za tím barom, lebo tak ty hostia chodí do toho baru z celého světa. Ano. Takže keď ten host začal se mnou bavit po anglicky, tak on se zasmial, tak jsem se po něm zasmial. A keď bol ticho, tak jsem si tam leštil ty poháriky a čakal, čo si ještě objedná, možná, že to pochopím, čo asi chce. A jsem si povedal, že sakra, toto mi to vadí. To nejde. Musím se angličtinu naučit a jít dále. Tak jsem si našel tu angličtinu v tom Londýně, co bylo nejbližší. A ty vízové povinnosti právě skončily, takže jsem tam kludně mohl vycestovat, čo mi trvalo 24 hodin, lebo ten autobus se nám pokazil po cestě do toho Londýna. Takže to jsem byl asi ten jediný, který mu to tak dlouho trvalo. No, to máte za 2 hodiny. Ano, jinak to je 2 hodiny. No, no tak dneska... Pozor, dneska do Londýna rychleji než do Brna z Prahy. No. Ale, no čili vy jste šel do Londýna, tak jste tam začal, že jste někde dělal brigády. Začal jsem nejprv sbírat ty poháry, čistit popolníky, ale tak zametat tu podlahu, lebo tak... Jako v nějaký restauraci? A to byl taky noční klub, kde mi tam trvalo se dostat donutra, lebo tak tamto vstupné bylo to nějakých těch 25 libier, co v tom čase bylo, že krát 50, tak... Jsem si tak prehodil v hlave, tak hovorím, tak to bylo skoro moja výplata tu. Ano, ano, to nešlo. Takže tak to ještě nešlo, ale hovorím, já to dám, já se tam to chcem pozrieť, jak to ten klub vyzerá, jak se to tam pracuje v tom, jak jsem vošel donutra, tu chcem robiť. No ale dneska, kolik byste vyhrál už cen? No tak těch cen potom, jak ta angličtina už přišla, tak potom jsem už taky odvážnější a jsem si věděl povedať aj, čo chcem a věděl jsem aj predať, čo jsem chcel, tak potom to už přišlo s tím, že tak jsou tam nějaké ty barmanské soutěže, tak hovorím, OK, to jsem nikdy nerobil tu na Slovensku a hovorím, tak pojďme, vyskúšajme to, čo to dá. Tak stál jsem jednu, druhou, třetí, čtvrtou, stále jsem něco zabudl do toho dát, lebo jsem měl strašnou trému tak před tím. Ale máme. Potom přišla taká jedna soutěž. Čo bolo svetové finále v Atenách, kde tam bolo asi 24 krajín, bolo to asi 5 dní, 5-dňová súťaž, kde sa súťažilo v rôznych disciplínach. No ja som vyhral vlastne anglické kolo, tak som išiel reprezentovať Anglicko do toho Grécka. Aha, vy ste reprezentoval Anglii v Řecku. No bohužiaľ, no to už som sa naučil anglicku, tak budem anglicku reprezentovať. No. No a pozor, tohle jsou jako fotky se slavnýma lidma, s kterýma jste přišel do styku v rámci. No tak to do toho baru chodí každý, kdo je smedný, tak je ty to trošku slavnější. Já tam nikdy nebyl teda, ale to nevadí, no. No tak to něco vyřeší. Já ani nevím, kde to je, pořádně, no. Jo, tady, prosím, no, to je, no, tak potom přišla ta bondovka, Barbara Broccoli, tě se raz zastavila, tak
sa ma spýtal, či by som mal záujem pracovať na Bondovke. Tak som si povedal, tak nad tým asi nemusím rozmýšľať. Určite áno, hovorím, čo tam mám robiť. Tak hovorím, chcem, aby si naučil tie barmanky, jak to treba poriadne miešať, keď ten pán Bond si objedná v tom Skyfalle to Martini. Tak hovorím, OK. Samuel Jackson, tak to ono robí takú charitatívnu prácu, tak tam som bol pozvaný na jeho akciu. Čiže vy ste učil herce, jak namíchať ten? Hej, presne tak, tak. Lebo ono to bolo v tom čínskom kasíne, hej. Tak naťahovali tie oči, ale mne to nesadlo. Tak dobre, tak toto barmana nemôžeš robiť v tom kasíne, tak ich naučíš. Dobře, Eriku, ale tak když ste tady, tak jak sa rád taky něco naučil tak pro, není problém, pro nejaký filmy třeba ešte? Tak abych řekl, ja som od Erika Lorince vyškolený a stejně jako Bond a podobně. Tak určitě ano. Jo, no tak... Tak mě, co? A mě už trošku vysmedlo tu, takže bych si velmi rád něčeho namýšlel, tak... Tak jdeme k tomu, jo. Jdeme na to? Já totiž to vezmu jako výhodnou příležitost od takového světového mistra se něco naučit. Uděláme to zdarma, že jo, pro mě. No jasně, jasně. Tak jsme se dohodli. Tak jsme se dohodli. Že já vám účtujeme jen za ten alkohol. To pak vyřiďte s produkčním, jo, ale... Mě zajímají i ty pohyby, protože já k tomu mám vždycky takovej pocit... Ne trému, okay. Že to dělají jako jen tak, že to zase... Tak zosrandy, tak... že no. Promíchat, netrepat. No ne, no, tak s tím zamíchám, oni dělají takový to házečky nebo no, co. No, dneska tu házet nebudeme, lebo... Nebudeme, to, ne, radši, nebo ty to tu všetko zo skla, keby to náhodou... Aha, dobře. A co mám teda dělat já? Tak čo budeme tu robiť? Shaker, začneme najprv shakerom, ten si ho krásně otvoríme. No, tak to mi šlo dobře. Vy máte ten zlatý zrovna. Tento bol v tej Bondovke, by the way. Tenhle. Hej, presne ten. Ty bláho. Keď som tam prišiel, tak tam mali také za 5 libier a hovorím, to čo robíte? Hovorím, to dajte v momente preč. Hovorím, ja mám poriadne náčinie a tu mám šejky, ktorý sa tam dostal, nakoľko som sa tam ja nedostal. Takže teraz je váš. Teraz je váš, takže začneme prvou ingredienciou. To je také horké, aromatické, tak to budeme dávať len raz, dva, tri kvapky do toho. Tri kvapky. Tri kvapky, to stačí. Tak do toho. Do toho, raz, dva, tři, jo, pěkně, hezký. No, už mám lepší pocit, ne? Jo. A ještě jsme nezačali poradit. No to vím, ale už mě to zvedlo a mám taky pocit, že jsem světák trošku, no. Co dál? No musíme to troška osladit. Jo, to osladíme. Tak život musíme někdy a troška tak sladší, takže len do této odmerky. Taky, já si to dám taky takhle, no. Medzi ukazovák. Takhle, jo. Presně tak. A tam jsou také ty čiárky, tak pod tu prvu. Aha, tam je čárka, jo, to je dobrá pomůcka pro mě. Super, no. Výborně, máme to. Můžete tam frknout takhle forehandem. Úplně. No. Frkněte to tam. Teraz vám poprosím. Já vám pak dám napít, nebojte se. Já vidím, že už jste na to malinko. Takže tu máme taky japonské citrusové ovocie, vlastně to, že yuzu. Mě trošku ponižuje, že já dělám všecko po vás takhle. To nevadí, tak to spravím opačně potom. A zase si vy začínáte takhle... pít, já budem pít po vás. Presně tak, je, stále ta technika někde tam je, lebo to je elegancia, ten robíte za tím barom, každý se na vás tu elegancii, já mám takový divný trošku prstíky. Trošku více citrusu, někde tam je ten krásný balanc. No já to dělám na dvakrát. A tak, to... to je takzvaně bratislavský zvyk, no. Na dvakrát. No. Dobré. Teď dál. Teraz tu máme trošku také aperitivové víno s takou kávovou chuťou. No tak ale všechno to je, půjčte mi tu. No to máte vlastní, já už máte vlastní. Ale já mám větší. No tak zasloužíte si, ne? Aha. Po kterou čárku? Pod prvu teraz, dám pořád, všecko, až po prvu. Až zatím je to jednoduchý jak facka. Všecko... Ještě prvá, toto není byla prvá. To byla prvá? Nebyla. No prvá začíná tu. Jo, takhle, já myslel, že to byla tamta. Co je tamta, ta dole teda? Tak. No. Teraz tu máme tu základnu, alebo tu hlavnou ingredienciu, která nám to všetko spojí a... No. A pardon, co to děláme? Teda, názov tohto drinku som... Ja som si tento drink vlastne pripravil pre vás. To ešte nikde nemáš. Ja som ho nazval Vulkáno, lebo niekedy to tu hrozne vreje. Áno, Vulkáno, to je hezký. Ja bych mu říkal Honza Vulkáno. Honza Vulkáno. Dajme už sa to ke mne vázalo. A s týmto nešetríte. Tímhle se nešetří. Tím se nešetří, lebo to je to najdrakšie, takže to si jo, tak to se, a to je dobrý dávat před tím zákazníkem, ne? No, no úplně, úplně. Aby on to viděl, ne? Aby to viděl krásně, ještě, takže ještě se dá udělat ještě. Takhle jako... Ale ne do seba, je. Ještě, ještě, jo. Ještě, kludně. Mně to přijde škoda, ale to drahý. Dobre. No. Takže všetky ingredience tam máme. No, a teď teda... A teraz musíme si připravit pohár, všem to budeme podávat. Pozor, tohle, co to je? To je to, lebo celý ten koktejl je vlastně o té kávové, čokoládové chuti.
Aha. Takže tu teraz nanášám takú čokoládu na ten nápoj. Jo, takhle. To není na vlasy, nepodpazujem. Že budeme mať nádobí. No, no, ne. Tak, tak, výborně, výborně, dobře si dali. Nevypadá to jako čokoláda, čím no. To je? Těkutá čokoláda. No vypadá to divně, no, no. Ale nevadí. Nevadí, chutná to dobré. No, tak co, mám tam dát ledík? Ano, já jsem celý, tak jste nabíral. Jo. Tak ho tam hoďte já už. Já to tam hodím. Jo, díky. Výborně. No. Raz si namešel, nabereme ten ledík do toho šejkra. Ledík do šejkra? Jo. No tak už mi ho tam hoďte. Já vám to tam hodím, no. A to se dá takhle plný? Úplně. Jo. Tak. Tak. No. Dobre. Teraz. Teď to zavřeme. Teraz se začíná ta zábava. Shaker najprv zatvoríme tou prvou časťou. Ono se to jenom jako přiloží, jo. Teraz tu mám tu čapičku. Čapičku. Čapičku na záver. Ano, dám semle. Tak. A jedeme, hele. A teraz jedeme, ale musíme jít opatrně, že nám to tu vyletí někde. No to je, no tak dobře, no, ale takže, tak... Takže si to dáme takto do dlaně. No já nemám takový prstíky jako vy, hele. Já mám no, asi máte, něco no, se tam, prsty něco mám. Tam nájde, něco jako... se tam nájde, něco se tam nájde. Prsty mám, něco se tam najde, no, no, no. No a teďko, no, takže si je takhle chytnu. Tak, palec maliček okolo. No to jsem udělal, jo, mám to vidět, ale udělal jsem to. Teraz, ostala nám lavačka. No. Palcom zatvoríme. A musí to i palcem? No, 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 to treba držet tu čepičku, aby to neodletí. No, no, to je jasný. Ta čepička, když odletí, tak máme sprchu. Vulkanovou jo. Sprchu tu. Jo, Honza to Vulkan. Nechceme. Honza no. Vulkanovou bez sprše. No. Teraz se otočíme chrbtom, od, ale z druhé strany, lebo já ten šerke nechcem do hlavy. Tam tým směrem, tak, tak, tak. Jako, na, kam já, se otočíte? Takže si dáme, že chrbtom od seba. Jo, zádama od sebe, jo. Zádama od seba. Chrbtom od seba, no. Jo, jo. Otvoríme paže, poriadně, úplně poriadně. A ideme na to. Ale poriadne. Vy jste si to podle mě natrénovali doma. Ne, to ne, ale mám zmrzlý ruce s tou. A to já mám, se, ta, já jak... mám nás horké těch srdce. To... No ale jak dlouho se to dělá to jako... Tak, to tak od... keď už to začnete cítit, že vlastně... Jak... Že už to chladí že hodně. Už to chladí a třeba to jak počuť ten hlad, tak... Dobře, a teď? Teraz, čepičku dole. Můžu to, kterou chci rukou. Tak, je, jo, kterou chcete, kterýkoliv prst. Jo, můžu to udělat třeba nějak jako elegantně. Elegantně, tak. Ten pohár před seba pěkně. Tenhle ten, od ty čokolády. A teraz ho tam krásně naleju. A teď to tam naleju, no. Jo. A já ještě můžu udělat takový... Jo, jo, klidně. Jo. Jako aby neměl něco sedlýho, ne? Jo. A když to naleju vedle, co udělám Savoji? Tak se vám to odráta z výplaty. To se odráta z výplaty? Víči, koliko jsem za to dal do té rum? Ne, ne, já myslím, když vyleju vedle, že za to je pokuta v Savoji. No tak není to čisto pokuta, ale ten manager si vás tak troška podá potom, že tak, jo. To se tak to nerozlívá. Jo, takhle. A on vás furt šmíruje, ten manažer? Takže... No tak tým manažerom jsem má já, tak sám sebou. Jo, takhle. Takže já si to tam manažujem, takže... Jo, takže vy řeknete, takže ale bych si mohla pokutu tak... a dneska si ji odpustím. Já jsem těžkej den. Ne. Takže na Savoji. Na Savoji, na Honzu. A na Honzu Vulkána. Na Honzu. A ještě mě řekněte, kdybych tam přijel do Savoje. Ano. A řekl, že jdu za váma, já jdu za Erikem, it's my friend a tyhle ty řeči. Jasné, jasné. Tak, to pojde, že a další, jasné. No ale mohl by se tam vyspat párkrát, nebo přespat, nebo vyřídit se tam, kdybychom tam přijel to, s dětma, nebo takhle. To tak... máme nějaký family friends rate. Ještě, jo, takže to jo se family dá... friends rate, no to, kde to no, je končí, ta hra. To je okolo těch 400 liber za noc. Je friends rate? Very friendly rate. Very friendly rate? Ano, ano. Jo. Tak já pojedu asi do Benešova. Ale! Na zdraví! A vy jste ženatý šťastně? Ano, velmi šťastně. A velmi šťastně? Jak se šťastně liší od velmi šťastně? No, tak... Jak by som to povedal? V tom veľmi šťastným to je to, že som tú lásku našiel v Brazílii, takže... Jo, vy ste ji našiel v Brazílii. Som ji našiel v Brazílii. Tak to je veľmi šťastné.
učili život jako samba. Úplně. Jo? Samba. A paní je Brazilka? Ano. No to je krásné. Čili čokoládová. Prosím, za to mám rád ty čokoládové koktejly. Na její zdraví. Co jí? Dobrý večer. Tak. Zdraví na tom možná? No, ano. Já chytil ten váš. Já jsem chytil ten váš. Já jsem chytil ten váš, on prostě pohledal. Eric Lorenz. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanoubu divadle Archa anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.